Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítáme vás u čtvrté epizody podcastu První liga, taky liga. Jsem rád, že jste si nás znovu naladili na svých přijímačích, mobilních telefonech, počítačích a nebo v autě, zkrátka kdekoliv a kdykoliv nás posloucháte. No a ještě než dneska začneme, chtěl bych pozdravit naší posluchačku Lucku Ťujkovou a poděkovat jí za to, že nás poslouchá, že poctivě dává hráčům dotazy, no a hlavně za to, že když vypustím z huby nějaký bludy, že mě opraví, protože minule jsem říkal, že Tahoun Vsetín a Radim Kucharčík se stal tatínkem, to byla sice pravda, ale nechal jsem se zmást jménem novorozeněte, protože jemu se nenarodila dcera, ale syn, je to chlapák jménem Nikita. Já jsem si v souvislosti s tímto jménem spíš představil jeden seriál, který běžel, když jsem byl malý, ale Radim určitě myslel spíš třeba na Nikitu Kučerova, který stále v dresu Tampy bojuje o Stanley Cup. Takže Radimovi se omlouvám a Luce děkuju za opravu. No a když jsem si teď nasypal trošku toho popela na hlavu, tak můžeme směle pokračovat dál k aktuálnímu dění v Šancelize. Šanceliga odstartovala v sobotu prvním kolem, které nakonec čítalo pouze 5 zápasů a jednu předehrávku. Některé týmy se totiž stále nachází v karanténě, jmenovitě to je Kadaň, která začne až třetím kolem v sobotu v Porubě. Dále Vrchlabí, které registrovalo dokonce 21 pozitivních případů a sezonu by mělo začít až 26. září proti Slávii. No a nehrál ani Přerov, který dnes v pondělí čekají kontrolní testy. Shodou okolností jsme měli natáčet podcast ve středu v Přerově, ale když jsem tam přijel a rozestavil si všechno vybavení, tak přiběhl sportovní manažer Pavel Hanák a oznámil mi, že jestli nechci jít do karantény, tak to dnes budeme muset zrušit a nakonec vydal Přerov tiskovou zprávu o tom, že mají také pozitivní test na onemocnění COVID-19 a momentálně se tým nachází tedy také v karanténě. No a v karanténě je čerstvě i Frýdek Místek, který situaci zatím nechtěl blíže komentovat. No, Slovan Ústí nad Labem už má testy na COVID-19 negativní a tak může nový ročník zahájit už v pondělí 14. září v Edenu. O první branku letošní sezony se postaral kolínský Václav Jankovský, který rozvášnil početný kotel kozlů na Kladně, pak už se ale prosazovali jenom rytíři a to celkem 7x. Proti dalšímu nováčkovi ze Šumperka nezaváhal Vsetín a i když vyrobil v zápase spoustu chyb, výsledek 6-0 byl nakonec jednoznačný a draci opravdu byli pro Valachy soupeřem v podstatě jen v první třetině. Vyrovnanou bitvu předehrávky 30. kola viděli diváci v Litoměřicích. Třebíč tam dovedla po nepříznivém stavu zápas aspoň do prodloužení. V něm ale rozhodl ex-hradecký Patrik Miškář. Jihlava doma udolala Jestřáby v poměru 3-2. A i když Prostějov odehrál slušné utkání a měl šanci na nějaké body, nakonec mu ten pověstný poslední kruček chyběl. No a o největší překvapení se postaral Sokolov, který vyhrál po famozním výkonu golmana Oldřicha Cichoně, jenž si odbyl premiéru mezi profesionály na ledě Havířova a Sokolov tam vyhrál v poměru 2-1. No a já bych se mohl na typáči dívat na streamy, tak jsem si vsadil mrzkých 30 korun na koho? No jasně, že na Havířov, takže to mě jenom utvrdilo v tom, že typovat neumím a kdybyste náhodou někdo někdy něco chtěl vyhrát, klidně mi napište o výsledky dalšího kola a pak to nastřílejte úplně opačně. No a když jsme u těch výher, tak neskutečný kousek se podařil jednomu fanouškovi v Porubě, která nově organizuje pro fanoušky soutěž o osobní automobil. No a hned v prvním zápase Poruby proti Benátkám, který vyhráli domácí 3-1, se o jedné z přestávek právě jeden z fanoušků Poruby trefil a hned v prvním utkání vyhrál auto, takže padá to, že generálnímu partnerovi Poruby, firmě RT Torak, se letošní koronavirová sezóna ještě trošku prodraží. No a na poslední chvíli se před startem ligy urodilo i několik přestupů. Největší bombou je přirozeně návrat Tomáše Plekance na Kladno, které vedl proti Kolínu už jako kapitán. Slavia už k oznámeným přestupům hvězd Jaroslava Bednáře a Petra Vampoli přidala i mladého beka Lukáše Buchtu a na měsíční hostování zamíří k sešívaným i obránce Mountfieldu Michal Gaspar. No ale pojem sešívaní už v letošní sezóně u hokejistů Slavie není příliš aktuální, protože Pražané představili nové dresy, které jsou k překvapení mnohých
fanoušků a příznivců Slávie jednobarevné. Dres Slovanu Ústí nad Labem bude nově oblékat obránce Marek Voženílek z Vrchlabí a také staronová posila Přemysl Svoboda, kterému se povedla zejména druhá polovina loňské sezony. No a za Ústí si nakonec zahraje i Tomáš Pšenička, okolo kterého se udál taky pěkný kolotoč, protože nejdřív mířil ze Sparty v rámci hostování a partnerství do Sokolova, pak ho jako posilu oznámil Prostějov, v jehož dresu stihl odehrát i přátelské utkání, ale nakonec putuje právě na sever do Ústí. No, prostějovský klubový web potom tradičně informoval dost pozdě, ale přece. No a spolu s Pšeničkou končí u Jestřábů i odchovanec Martin Pěnčík a také Petr Krejčí, který za novou výzvou zatím na 4měsíční hostování míří do Benátek. Tam tež zamířil i Petr Maršon, který původně měl začít v Ústí, ale nakonec si zahraje právě na Liberecké farmě. No a na stejném místě bude zatím působit i Krištof Hrabík, který čeká na start zámořských soutěží. A uvidíme, jestli se Hrabík prosadí i třeba do kádru Liberce, protože právě v prvním kole, kde hráli Benátky v Porubě, jedinou branku hostů střelil právě Krištof Hrabík z předbrankového prostoru z dorážky. Prostějov také oznámil jméno nového kapitána, kterým se stal Tomáš Kaut, který přišel před sezónou na Hanou z Kladna. No a kapitánské C-čko na zbrusu novém dresu Třebíče bude nově oblékat Lukáš Nedvídek. No a když už jsme u Třebíče, nejnovější akvizicí se stal Daniel Kovalčík, který už ale za Bílé hvězdy hrál loni. Komu se daří? První kolo přineslo několik mimořádných výkonů a spoustu dvougolových střelců, k nimž se zařadili rytíři Marek Račuk, Tomáš Pitule a Adam Kubík. Zejména Račuk ukázal při svých gólech svůj přehled, šikovnost a i trošku drzosti a podle mě to bude letos nejlepší centr celé ligy, nebo určitě jeden z nejlepších. Tomáš Pitule se zase prosadil ze svého obvyklého pracoviště před bankovištěm, no a Adam Kubík zase prokázal svoje rychlé nohy. Dva góly si připsali také Branislav Rehuš a Sebastian Gorčík ze Vsetína, ale oba dva těžili z parádní práce svých asistentů Davida Březiny, Antonína Pechance a také Romana Pučka, protože tento navrátilec a smolař loňské sezóny jeden gól sám dal a dva připravil právě pro Branislava Rehuše a zažil tříbodový večer. Dvakrát skoroval také Patrik Miškář, který nejprve zvýšil na 3-1 a pak rozhodl utkání po 96 vteřinách prodloužení. No a Miškář ukazuje stejně jako loni na střídavých startech v Prostějově, že v šancelize bude hrát opravdu dominantní roli. No aby toho nebylo málo, tak sokolovský Jaromír Kverka sám dvěma góly zařídil výhru Sokolova na horké havířovské půdě. No a obránce Sokolova Adam Rulík si převzal během týdne svůj bakalářský diplom z Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy, k čemuž samozřejmě mladému obránci srdečně gratulujeme a doufáme, že to dotáhne někdy třeba i na inženýra. Komu se nedaří? V prvním kole se nedařilo nováčkům, Šumperk i Kolín prohráli 6-gólovým rozdílem a jasně se ukázalo, že ten nováčkovský elán na úspěchy opatrovíš stačit nebude. Rozdíl mezi druhou ligou a šanceligou je, jak se ukázalo, opravdu markantní. No a doslova popravištěm se stala v sobotu jihlavská CZ Loco Arena, protože utkání mezi Prostějovem a Duklou nedohrála hned trojce hráčů. Michal Gago po nešťastném pádu hnedka v prvním svém střídání skončil v nemocnici a vypadá to na zranění v horní části těla. Jihlavský bek Jan Strejček si zase v zápase zlomil prst a bude svému týmu chybět několik týdnů. Na Instagramu jste, ti, kteří ho sledujete, určitě zaregistrovali, jak už má celé zápěstí zasádrované. No a tohle utkání nedohrál ani kapitán Dukly Josef Skořepa, který má pro změnu naražená žebra. Ex-Třebíčtí Tadeáš Král a Petr Kratochvíl aktuálně působí v Šumperku a sobotní kolo ukončili s bilancí -4 v tabulce pravdy. No a Kozlové, Lukáš Krejčík a Lukáš Blaha byli dokonce u 5 inkasovaných branek svého týmu. No a po dlouhých měsících se tak na dně tabulky plus minus nenachází hráč Kadaně. No a přes souhrn prvního kola se dostáváme k dnešnímu hostovi. I on parádním způsobem hned v prvním zápase skóroval, když oklamal golmana Marka Peksu, stáhl si puk na backhand a odrazem od 3 tyček poslal puk nakonec do sítě. Řeč je samozřejmě o Romanu Vlachovi. V šancelize momentálně působí pouze hrstka hráčů, kteří by měli více startů v extralize, než má právě Roman Vlach. Ten by se mohl stát jednou z nejvýraznějších postav celé ligy a klidně si znovu říct o angažmá v nejvyšší soutěži. Byl totiž nejproduktivnějším hráčem a nejlepším střelcem Valachu v přípravě, i když neodehrál pro drobné zdravotní problémy všechna utkání. No a v rozhovoru s ním, který jsme natáčeli na Lapači v srpnu, se dozvíte, jak vnímají extraligoví manažeři jeho poměrně výživný hokejový životopis, s kým se v extralize moc nemusel, ale třeba taky komu fandí v soutěži Masterchef, takže se pohodlně usaďte a užijte si rozhovor s Romanem Vlachem.
Vítáme vás u dalšího dílu podcastu, který jsme nazvali První liga, taky liga. Dneska jsme na Lapači, legendárním vsetínském stadionu, kde se psala v 90. letech historie. Momentálně se tady ale hraje Šance liga. No a mým dnešním hostem je jedna z nejvýraznějších tváří momentálně vsetínského kádru, Roman Vlach. Romane, vítej v našem podcastu. Děkuji za pozvání, zdravím všechny posluchače. Romane, jak se s odstupem díváš na ten svůj krok opustit Extraligu po těch letech a hrát až v úvozovkách Šance ligu na Vsetíně? Tak tam ten rok byl takový divoký, vlastně, když jsem se rozhodl k tomu kroku. Nějakým způsobem jsem byl už přecestovaný a mám samozřejmě rodinu a tak dále. Naskytla se ta možnost být tady a vím, že Vsetín má ambice jít nahoru. Známe se s Radimem Tesaříkem vlastně i s klukama tady kolem, takže jsme se o tom bavili a já jsem to vyhodnotil asi zatím jako nejlepší krok a doufám, že to i bude nejlepší krok. Bereš to, ty seš pořád vlastně v ideálním věku hokejovým, tak bereš to pořád takový mezikrok jakoby naspátek do té extraligy? Tak samozřejmě budu rád, když se tam zpátky vrátím. Ta situace teďka vyplnula takhle a jak jsem řekl, já jsem si řekl, že to je asi nejlepší varianta momentálně. Samozřejmě úplně nejradši bych byl, pokud by se podařilo tady ze Vsetínem jít nahoru a hrát extraligu ze Vsetínem, ale určitě se nebráním a neříkám, že prostě člověk nějakým způsobem zanevřel na extraligu nebo tak, ale říkám, momentálně jsem spokojený jak tady, tak i to, že jsem doma s rodinou, dcera teďka půjde do školky, takže tak nějak se to sešlo všechno, si myslím, takže tady to vyhodnocení bylo takové, no. Myslíš, že to je reálný teďka v nějakém horizontu roku, dvou nebo pár let, že by Vsetín šel nahoru do té extraligy? Tak kdyby to nebylo, tak tady nejsem asi, nebo kdybych v to nevěřil, tak tady nejsem. Jako samozřejmě, teď jsme se o tom bavíme se i s klukama, ta liga bude vyrovnaná, co já samozřejmě ty týmy neznám, protože jsem první rok v Šance lize, takže teďka hrajeme přáteláky s týmama, které vlastně já neznám ty kluky, vím, že v extralize člověk tam byl nějakých 10 let nebo jak dlouho, tak už věděl, kdo jak hraje buly, jaký zhruba systém hraje ten tým, tady vůbec vlastně nevím, takže pro mě je to nové, nicméně, když se člověk do toho dostane, tak si myslím, že to bude fajn a jak jsem řekl, ta liga bude vyrovnaná a ty šance jsou, jako samozřejmě první nějaký zásadní krok dostat se do nějakého toho playoff a tam už potom znám to i, je to takové klišé, ale je to prostě tak, no, že tam už se může stát cokoliv, tam poslední, kdo do playoff může porazit prvního, že a tak dál, takže uvidíme. Jak jsi to obecně loni se smlouvou, když jsi podepisoval, tak si věděl, že tady budeš pokračovat i letos? Ano, já jsem se chtěl tak domluvit, že pokud bych šel sem, tak bych chtěl být i příští rok. Jako, samozřejmě já jsem měl nějakou výstupní klauzuli, že do extraligy, ale já se přiznám, že jsem to ani nějak neřešil. A byl jsem tak nějak s tím, že bych chtěl být tady a zvládnout to tady. A teďka ta klauzula nebo jak vůbec ty smlouvy fungují? Něco takového pořád je, že třeba když se ti bude dařit, tak když dostaneš nabídku z extraligy, tak si tě někdo může vytáhnout? Nevím, to si myslím, že by muselo být vyloženě ve smlouvě a já to tam jako nemám, ale nevím, v rámci nějakých střídavých startů třeba, to nevím opravdu, jak to tam je, jak jsou domluvení třeba většinou. To je na manažeři se domluvit. Takže tak, ale myslím si, že ne, že to bylo opravdu, já jsem to měl do nějakého, tuším 15. května třeba, nebo tak nějak tam bylo, že bych se mohl rozhodnout jít pryč, ale říkám, nechtěl jsem, ani jsem to nějak neřešil. Jak to vůbec se s těma hráčskýma smlouvám, protože ty samozřejmě máš za tu kariéru spoustu různých předstupů a hostovaček a výměn a tak. Může s tím hráč vůbec v nějaký ty situaci daný něco dělat, nebo prostě manažer řekne, jedeš do Liberce a budeš tam do konce roku a ty tam prostě budeš? Samozřejmě ti mladší hráči asi nemají moc na výběr, ty smlouvy mají třeba postavené nějakým způsobem stejně, bych řekl, ale ti starší nebo ti, co už mají něco za sebou, tak si ty smlouvy nějak dělají, řeknu, že vás nemůžou vyměnit bez vašeho souhlasu a tak dále samozřejmě, ale je to na manažeři, jestli jim to dovolí, nebo jestli vůbec se na tom domluví. Já jsem to tam třeba mýval, že pokaždé jsem musel dát k tomu souhlas, ale vím, že někdo to třeba dávat nechce, jo? Že třeba tuším v Třinci to bylo tak, že tam zkrátka bylo to partnerství s tím Friedkem a tam pokud oni se rozhodli, tak vás poslali dolů, no, se rozehrát nebo prostě dostat se do toho třeba. Mně přijde, že totiž někdy ty manažeři fakt se s tím hráčem dělají skoro co chtějí a často se ani nemůžou prostě bránit, pošlou ho někam. Jako upřímně, teďka se to řeší hodně i co se týká asociace, ta se nás vlastně snaží nějakým způsobem chránit v rámci toho, že ty smlouvy se snaží nějak vylepšovat, ale je to trošku jednostranné i z jejich strany nám to bylo tak řečeno, že když si četli ty smlouvy, tam ten pan právník zbořil, tak ten nám říkal, že jako z právnického hlediska jsou ty smlouvy trošku jednostranné, ale tak prostě to tak je a
co vám dovolí klub, tak si tam dáte, co nedovolí, tak zkrátka to tak je a musí se to respektovat. Ty jsi někdy kvůli něčemu obracel třeba na asociaci nebo tak? Takhle ne, kvůli smluvním věcem? Ne, to ne. To zatím jsem nepotřeboval, zaťukám, myslím si, že snad ani nebudu. Takže když byl nějaký trade nebo přestup, tak jsi s tím nakonec vždycky souhlasil? Většinou jo, protože já jsem to procestoval, tam samozřejmě ta historie je trošku taková jinačí, ne, že bych jednou to bylo z mojí strany nebo dvakrát, protože vlastně otec byl ve Zlíně, tak tam to spojení jsem moc neviděl dobře, tak jsem si řekl v podstatě o trade, to bylo tehdy do Liberce. No a pak v Liberci tam se mi nedařilo, tam to nebylo nic extra, tak tam vlastně si mě vyžádali Vary, tak to jsem byl rád, protože tam jsem moc nehrával, takže to člověk tak zase uvítá, že se toho nějak oživí, tam to samozřejmě se povedlo, tam jsem se oživil. Pak se naskytly jiné možnosti, zase více možností kam jít a tak nějak zase jsem se rozhodl pro Zlín, myslel jsem si, že už to bude zase o ničem jiném, pak se to zase nějakým způsobem zamotalo a tak dál, takže říkám, někdy to bylo z mojí strany, někdy to bylo ze strany klubu, ale většinou to hráč uvítá i s ohledem na to, že když se mu fakt nedaří, tak nehrává a teď vám řeknou, pošleme tě tady a tady tě oživí, budeš hrávat hodně, chcou tě, tak to většinou bylo ku prospěchu, no. A tak zdůvodňuje to potom přímo s hráčem ten klub, když tě někam vyměněj, tak řekne ti jako špatný hra, špatně, nebo tohle se mi nelíbilo, nebo prostě nemají ani potřebu. Jako zažil jsem všechny, vzhledem tomu, že jsem párkrát přestupoval, tak zažil jsem i situace, že jdeš tam a nikdo se tě neptá a zažil jsem situace, kdy to bylo fakt jako vysvětlené a řekli na rovinu, jo, tady zkrátka jsme od tebe čekali toto, nesplnil jsi to, proto bychom tě poslali tady, stejně bys tady nehrál. Pojď se rozehrát tady, oni mají o tebe zájem, tak myslím si, že toto je takové férové, dobré jednání a člověk to i vezme, pokud je to tak nějak normálně lidsky řečeno. A byly třeba u tebe, když konkrétně vezmeme někdy k nějakému přestupu nějaký jiný důvody než čistě jako výkonnost na ledě nebo tak? Ne, to ne. Většinou to byla výkonnost, nebo většinou, v podstatě pořád. Říkám, pokud jsem samozřejmě o to nepožádal já, což bylo tehdy v tom Zlíně a pak nějak ty okolnosti. Potom ze Zlína do Olomouce vlastně tam taky to bylo takové všelijaké. Nerozváděl bych to asi dal. Ok. A nenese si pak hráč trošku, když máš hodně těch přestupů a nikde nevydržíš zase tak dlouho, neneseš si trošku potom nějaký škralob, že třeba ty manažeři už se na to dívají, ten hrál tamhle jenom rok. Jako myslím si, že jo, že asi když to teďka zhrnu, tak nějak suma sumárum, asi jako to pak tak vypadá. Říkám, tehdy třeba už teď, když to beru zpětně, možná jsem si říkal, mohl jsem v tom zlině vydržet, protože takové to sportovní štěstí moje moc mě nepotkalo, čímž chci říct, že když jsem vlastně odešel ze Zlína, tak kluci byli dvakrát ve finále, ty dva roky, co jsem tam nebyl, jednou druzí, jednou první. Tak třeba jsem si říkal, kdybych tam vydržel, tak by tam člověk třeba strávil delší dobu a v tom, jak v tom klubu si delší dobu, tak třeba už se na tebe taky samozřejmě dívají jinak. Ale tak to člověk nikdy nemohl vědět. No. To jsou takové rozhodnutí, které zkrátka uděláš a pak si řekneš, že buď to bylo fajn, anebo nebo ne, zas na druhou stranu, já jsem měl možnost poznat hodně stylů hokejových, hodně trenérů, hodně zkušeností, co se týká hráčů, jo, ať vezmu Milana Guleše, nebo tehdy v Liberci byl Petr Nedvěd, to byli hráči, s kterými jsem si zahrál a kteří mi taky dali hodně zkušeností. A to by se mi třeba nestalo, pokud bych třeba byl celý život ve Zlíně, nebo tak, takže já to neberu jenom jako škraloup, jakože samozřejmě může se na vás takhle dívat, ale to už je potom věc názoru. No pak samozřejmě to záleží i na vás, jestli přesvědčíte, že to třeba tak je, není, to už je potom druhá věc, ale ty zkušenosti toho, že člověk byl v jiných městech s jinýma hráčema, s top hráčema si myslím jsem hrál, tak to bylo fajn, to zase kvituju. Že někdy to asi musí být těžký, prostě pak se z toho vymanit, když dostaneš už někde jakoukoliv, ať už kvůli čemukoliv nějakou nálepku, tak prostě přesvědčovat pořád. Je to tak, no. Ty nálepky jsou hodně v extralize takové, že jakousi uděláš, těžko se přesvědčuje o něčem jiném, protože to tak je a myslím si, že to máme jako v nátuře i jako u nás, že už ten člověk nějak přichází a nějak ho vidíš, jakože těžko se mění. Já vím, že třeba u mě bylo z nějakého hlediska, nevím, kde to na mě vyplynulo, že ohledně trénování, pak samozřejmě, že nějak míň trénuju, pak jsem přišel do Třince, do Plzně třeba, tam si myslím, že tam jsem naopak ukázal, že to pravda není, ale to jsou prostě ty nálepky, kde to na vás třeba někdo hodí a už se s tím nic neudělá, snažíte se to dokázat, tak není, no, ale je to kolikrát těžké. To a přiznám. Mně přišlo, že vždycky v tom novém angažmá, ale hnedka z začátku to ukázal. Minimálně, co si pamatuju, když šel do Třince, anebo potom do Olomouce, že ten z začátek se ti vždycky podařil a zapadnul tam a i bodově se ti dařilo. Jo, jako dařilo, no. To otázka zase, pak vlastně to bylo, většinou to bylo ke konci té ligy, že, když to tak vezmu, jestli to tak bylo. Do Olomouce taky leden, myslím, že, nebo tak nějak, Třinec taky. A pak nastala ta druhá sezóna, no a tak pak už tak jsem to nějak, v Třinci vlastně tam jsem neměl ani moc nějak
příležitosti ukázat, protože tam jsem vlastně, nebudu lhát, to mě překvapilo samotného, to se mně ještě nestalo. Tam to bylo po třech zápasech vlastně, nebo po čtyřech, mě poslali do Karlových Varů, nebo pryč, že jako se mnou nepočítají, tak to vlastně člověk podepsal novou smlouvu a za čtyři zápasy šel pryč, tak to bylo takové, to jsem trošku, když to řeknu na rovinu, nepochopil, ale tak to tak prostě je, to je hokejový život, to nic nenaděláte, sklopíte už, jdete dál. Ale. Tak nějak asi už to bylo třeba namyšlené jinak ten další rok, těžko říct, no to je asi otázka na někoho jiného. Jak to pak chodí v kabině, když třeba v půlce sezóny prostě přijdeš do týmu, který už je zajetý a samozřejmě se znáte s hráčem a i se soupeřema z té extraligy se potkáváte, ale asi to je jiný, než tam přijdeš v půlce sezóny do kabiny, kde už kluci mají něco prostě. Je, jako musím říct, že jo, že toto bylo takové jedno z věcí, co jsem si říkal, zase noví kluci a zase budeš poznávat jinou kabinu a tak dál, jiné trenéry, ale... Zase já jsem to opravdu bral tak, že tam jsou zase kluci, kteří vám můžou něco dát, obohatit. Říkám, v Třinci bylo, to byli top hráči, to bylo perfektní angažma, jako co se týká tady těch zkušeností a tak. Jo. A hlavně tam byla i super parta, což mě každý říkal v Třinci, kdo ví, jak to je, víš, jak tam to je, takové a makové, ale musím říct, že to byla jedna z nejlepších part, kde jsem byl, jakože jo, tak tam fakt, ať to byl Lukáš Krajíček, že Martin Ružička, fakt všechno byli super kluci, takže tam jsme si fakt sedli, tam mě to mrzelo, no a takže z tohoto hlediska si myslím, že samozřejmě člověk se zajíždí třeba, nevím, týden, 10 dní, když prostě si myslím, že ta kabina buď vás vezme, nebo prostě třeba ne, někoho, já nevím, já si myslím, že jsem celkem zapadal bez problémů, tak to bylo fajn, jako zas poznat ty nové kluky. Existují nějaký přijímací rituály nebo něco takového třeba, co mají, asi to spíš platí pro nováčky někam, pro nějaký bažanty? Jo, tak jako zas někde, já nevím, se zpívalo, někde se stančilo na stole, nebo, ale jako někdo to měl a někdo ne, jako samozřejmě spíše až tu následující sezonu, protože v průběhu té sezony, že přišel jeden člověk nebo dva, to se tak jako nebralo, protože na to nebyl ani čas se nějakým způsobem tady jakože scházet někde u piva a dělat tančení na stole a zpívání v hospodě. Takže to se spíš soustředilo, aby se dobře dohrála sezona, co nejlíp. A pak ty začátky v těch letních přípravách a tady v tom, tak to se potom zkompletovalo i s těma, co přišli třeba v tom lednu nebo tak. A tak tady momentálně na Vsetíně je dobrá parta, teďka jste měli letní přípravu asi společnou, ne? Tak... Měli, jo, tady je dobrá parta, tady jsou fajn kluci, tak si myslím, že sranda, že v kabině si zašprýmujem mezi sebou, takže to je fajn, já to mám rád, když se to tak uvolní trošku ta atmosféra, že to není úplně napjaté, samozřejmě, když je zápas, tak je zápas, to je něco jiného, ale myslím, že mnozí, co to hrajem, tak jeden z důvodů, proč člověka to baví, je to chodit do té šatny a tak nějak v té uvolněné atmosféře si trošku zasrandovat a uvolnit se. No. Ty jsi prošel všecko možný, dokážeš říct, v kterém klubu se cítil nejlíp, nemusel to být třeba jenom takhle po té hokejové stránce, ale i po té kabině, nebo já nevím, po stránce bydlení a života a tak, všechno okolo. Těžko se to hodnotí takhle k sobě, jako, nebo že bych to tak nějak řekl, že přímo tady v tomto městě to bylo fajn. Jako, mně se třeba jako co se týká města bydlení, samozřejmě Plzeň, to tam bylo krásně, to bylo fajn, jo, tam jsme měli pěkné bydlení s rodinou. Třinci zase, jo, Třinec není úplně ideální město, ale měli jsme třeba tam, jsme bydleli v takovém vesnici, kousek za Třincem, tam nás bydlelo asi 6, měli jsme pronajaté domečky, jako tam od jednoho pána, co tam hokejistům pronajímal, takže tam jsme se vždycky sešli třeba na grilovačce u někoho večer, nebo jsme si prostě poseděli přes léto u někoho na zahradě ve rodiny, takže to bylo zase fajn takhle z tohoto hlediska. Co se týká těch šaten, jako nezažil jsem nějakou šatnu, že bych řekl, tady to je zvláštní, nebo tak, jako opravdu většinou, hlavně ty kluci, jak se mezi sebou traduje a mění a tak, oni se, že tam se znáš se třema, tam se čtyřma, takže ono to fakt potom člověk zná. Nepřišel jsem třeba do šatny, že bych nikoho neznal. I z těch mládežnických kategorií, třeba co jsme se potkávali, tak vždycky aspoň třeba 3-4 kluci, co jsme viděli a pak se to nějak nabalí. Takže neumím říct, že by někde bylo úplně nejlíp. Říkám, v tom Třinci bylo fajn, jako co se týká, říkám, zázemí, všechno to je asi nesrovnatelné v celé extralize, tam je prostě top, to asi každý ví, kdo v extralize hraje, tak tam opravdu bylo všechno, co jsme potřebovali. No ale zase, asi po té hokejové stránce, ten začátek byl fajn, říkám, ten začátek té druhé sezóny byl takový trošku překvapující pro mě, ale tak s tím už se nějak musí člověk smířit. A co naopak, jsi zažil něco v nějakém klubu, co ti nešlo úplně přes pusu, nebo něco nepříjemného, nebo někde ses prostě necítil tak, jak bys měl? Nebo třeba i ze strany, já nevím, jednání s vedením a tak, cokoliv? To asi ne, já nevím,
jsem se snažil být vždycky taky nekonfliktní, jakože nějakým způsobem nebyl úplně nějaký buřič nebo tak, takže jako, že myslím si, že s vedením. Jako teď třeba poslední ta situace byla taková nemilá, vlastně když jsem šel z Plzně, si mě vyžádali Pardubice, tehdy vlastně pan Kverka, který mě znal z Varu, že tak ten mě říkali v Plzni, že jako dost často volal, ať mě pustí, že tolik nehrávám a tak dál, takže jsem věděl, že jdu za ním a byl tam pan Bělohlav vlastně s panem Janeckým, že jako trenéři, no a člověk přišel a za dva dny oni je vyhodili, bylo tam úplně jiné vedení, jiní trenéři a ti měli prostě jiné představy a tam si to podle mě nesedlo, tam si troufnu říct, že tam to bylo asi tady z tohoto pohledu asi takové nejhorší, což se týká tady tohoto. Když jsem mluvil o té kabině v Třinci třeba nebo tak, kdo se staral nejvíc o zábavu, buď tam nebo kdekoliv, kdo byl takový největší srandista? V Třinci? Třeba nebo i jinde. Já nevím, no tak všeobecně se ví asi, že Martin Hamrlík v začátcích mojich, že ve Zlíně, ten se tam staral ve Zlíně. V Třinci těžko říct, no já bych na někoho nerad zapomněl, jako tam byla fakt sranda, tam já jsem třeba i Vlado Dravecký, tam jsme si rozuměli, ten s tím byla taková sranda, ale to je člověk tak nějak v té skupince, nechci říct, že to bylo rozkupinkované, to ne, ale tak nějak, že právě jak jsme bydleli spolu, tak tam pohromadě těch deset domečků, tak tam jsme se tak nějak potkávali, takže tam se srandovalo. Neříkám, tam nechci na nikoho zapomenout, ale fakt i ve Varech byla sranda, jsme se jako, ale nebyl nikdo, že bych mě utkvěl někdo v hlavě, že bych řekl, jo, ten to tam pořád jako srandoval s tím tam, ten, když tam nebyl, tak bylo smutno, nebo tak, to jako si nevybavuji. Vím, že jako extrém byl Martin Hamrlík ve Zlíně tehdy, když vlastně já jsem začínal v 18, že 20. Tak toho byla plná kabina, no to. A myslím si, že já do dneška ještě, jako, takže ten to tam asi i z pozice trenéra to asi si tam přihodí pár polínek. A co nějaký ty naschválky a různý nachytávky, co si děláte mezi sebou, někdo tě dostal něčím, co si pamatuješ, co mu nezapomeneš? Jako jsou takové ty, že člověk jde v chráničích na bruslích na led, jakože zapomene třeba nebo tak, ale to se mně nestalo. Spíše se lepily pásky na brusle, myslím si, že taky mě to jednou dostalo. Protože to člověk nevidí, jak je ta páska průhledná, tak to pak se pobaví všichni samozřejmě. Ale jako nějaké takové extrémy, že co by mě třeba utkvělo, to bych musel hodně dlouho přemýšlet, ale nemůžu si nic vybavit teďka. Jako na mě konkrétně ne, já jsem teda nic nezažil takového. A to musí být na tebe. Ne, já vím, ale teď chci říct, ale že bych teďka, já vím, že kdysi golmanům dali okurky do lapačky, jako kvašáky, to bylo myslím ve Zlíně, ale tak to potom pěkně zapáchlo, tam zůstalo přes noc. Ale jako jinak, to jak z těch svačinek, jak zůstali, že člověk má svačinku v šatně, zrovna dneska jsme měli. Takže to tam nikdo nastrkal tak jako ze srandy. No, no v extralize toho máš dost za sebou. Hmm. Byl nějaký protihráč na ledě, kterým ses nemohl vystát, s kterým jste třeba do sebe šli prostě od první minuty, od první sekundy na ledě? No jako vím, že jsme se popichovali s Korejsem hodně docela, tak ten byl takový, myslím si, že neměl jenom mě, jakože vyhlídal to, ale on měl, tak byl to jeho job, jak se říká, tak asi byl takový urýpaný. Jakože přijel a něco ti občas pošeptal. No tak, no a takhle ty narážky a tak jakože, že když jsme se potkali, tak jsme o sobě věděli, nebo tak, jako, tak to si vybavím tak jako i z těch začátků, vlastně tam, jak byla ta bitka s tou Spartou doma ve Zlíně, tak to potom taky on tam vlastně, myslím, byl, takže jsme se tam drželi, tak, ale jinak jsem měl někoho úplně takového, že jsme se nemuseli. To nevím. Jako vím, že mě štval třeba Bambus, Dan Rakos, to je zase takový typ hráče, který prostě vás oseká o to a pak právě ten druhý protipol, kdy s ním jste v šatně a je to fajn kluk a je úplně super, takže na ledě je něco jiného než v té šatně, ale to vím, že byl taky takový nepříjemný, takový, že už člověk trošku pinil. No udržíš nervy na uzdě nebo někdy zvytekl? Já jako udržím, já nejsem úplně, že bych byl nějaký nervák na ledě, ale třeba jako fakt už když, většinou jsem i, když se mě něco nepovede, tak jsem takový, že by nejradši roztřískal hokejku nebo tak, když už vím, že to bylo fakt blbost. Ale jako samozřejmě někdy člověk vyletí nebo tak, to nebudu říkat, že jsem úplně leklá ryba nebo že bych je tam jezdil bez emocí, ale jo, jsem takový, že tak člověk chce vyhrát, chce dávat góly a když se to nevede, tak umím taky vyletět, no, nebo když vás někdo právě popichne zezadu, sekne, takové ty, to moc nemám rád, no, takové ty jako nenápadné pichnutí, prostě tak buď na férovku, anebo ne, no, a tak jsou takový hráči taky. No, tak ty takový nejseš, že ty taky jezdíš a občas ne, ani ne, jakože
Samozřejmě potom, když už je člověk vráží a tak, tak nebudu říkat, že ne, jako že bych to nikdy neudělal. Možná teďka, když si nás někdo poslouchá, tak si řekne, jo, však na mě to udělal, ty blbči. Ale jako, ale ne, nevybavím si teďka jako, že nějakou konkrétní situaci. Když se vrátíme k tvým začátkům mládeži ve Zlíně, tak tam v Ačku hráli prostě Balaštíkové, Leškové a prostě Čajánkové a tady ta generace. Ale přitom Zlín byl známý tím, že fakt ty hráči ze Zlína tam zůstávali. Tak pro vás to byla asi dobrá motivace, ne? Dostat se tam a zahrát si s těmahle borcema prostě v tom Ačku. Jo, jo, to určitě jo. Jako tehdy vím, vlastně když to bylo úplně ty začátky, co nás vlastně jsme se tam dostali do Ačka, tak to vím, že to byla doba zrovna, kdy ještě tolik mladých kluků ten Zlín jako nebral, no. Že fakt tam byl ten kádr tak nabitý, že tam se dostat bylo těžké. Že fakt člověk věděl, že když tam bude, že bude hrát čtvrtou lineu a nebude hrát určitě druhou, ani první, ani možná ani třetí, jo? Že to bylo tak jako na rozhraní třetí, čtvrtá. Ale tak my jsme byli rádi tehdy fakt za každou minutu tam, protože opravdu třeba v porovnání, já nevím, odskočení pěti let potom šesti, třeba což už potom se brali odchovanci, berou se teď, že tam vlastně dost. Proto tam i ti kluci podle mě zůstávají, nikam neutíkají, protože ví, že ta šance tam je se do toho Ačka podívat. Takže pak nastolili takovou cestu, ale v tu dobu vím, že nás bylo čtyři, možná co jsme se tam podívali, Jirka Ondráček vlastně, já, Tonda Bořuta tehdy, vím vlastně, že ten tam taky chvilku. Jo, takže to byl takový ten ročník kolem nás, no, 8, 8, 8, 9, co jsme se tam tak nějak jako motali. Samozřejmě potom byli kluci, co šli do Kanady, v juniorce, pak přišli, Standa Balán, myslím, a tak, tak ti samozřejmě na ně se dívalo trošku jinak, než na nás z juniorky, že jdeme z juniorky. Ale v porovnání teďka, to se asi srovna nedá, no, tam fakt jako člověk byl rád, že hrál čtvrtou lineu nějakých svých 6 minut za zápas v vozovkách a byl rád. No a pamatuješ si, jsi zmínil tu první sezonu, kdy se nastupoval za chlapy, pamatuješ si hráč ten první zápas prostě do detailů? Pamatuješ si, s kým zhrál v lineu? Já si pamatuju první gól, ale to bylo v play-out, to nebyla úplně jako regulární samozřejmě extraligová sezona, to bylo ve Vítkovicích, ale jako takhle svůj první zápas si právě nevybavím, nevím teďka s kým, nejsem taková sloní paměť, jak třeba právě jsem zmíněný Jirka Ondráček, ten si pamatuje všechny zápasy ještě v juniorce, že skončili 2-1, 3-2, vždycky mu říkám, že to není možné, že to, kdo jel, kam jel, jako, takže to já nemám, ale ten jako první gól, první nástup za Ačko si pamatuju, to bylo ve Vítkovicích tuším, ale jinak ten následující to si nevybavím, no. Takže tu branku přímo si pamatuješ, jak se to dalo? Ale jo, myslím, že jo, mezi kruhama nějak jsem vystřelil. Ještě ten puk mám někde možná schovaný někde doma. No a seš takovýhle nostalgik, že máš nějaký momenty, který si fakt zapamatuješ, když třeba něco fakt rozhodl důležitýho, nebo jakýkoliv takovýhle moment, který byl rozhodující? Upřímně, jak už jsem řekl v předešlé nějaké větě, já jsem toho štěstí sportovního moc nepobral. Takže já nějaké rozhodující momenty, nebo tak, já si pamatuju jeden jediný, v podstatě, jako, když samozřejmě teďka neberu, teď se nám poštěstilo v Třinci, jít až do finále, to mě mrzelo, to bylo tak blízko, že to člověk měl opravdu na dosah, zas paradoxně druhý rok se to vyhrálo. Tam si pamatuju jenom jeden takový moment, kdy jsme vlastně byli, hráli jsme s Třincem před kolo a postoupili jsme do vlastně čtvrtfinále. Tak to jsme rozhodli vlastně já na Jirku Ondráčka, Jirka na Ondru Veselého a ten do prázdné brány postupový gol, tak to třeba mě utkvělo. Ale že jich bych jich měl tolik, že bych si na ně pamatoval, bohužel jich tolik není, no, tak možná ještě někde čekají. Tak ještě máš pořád, že? Jo, snad jo. Když jsme byli u toho Zlína, u těch odchovanců, který v dnešní teda době jich tam mají porovnání s ostatníma týmama jako několikanásobně víc a fakt si tam nechávají ty svoje kluky. Myslíš, že se ještě dneska nosí fakt ten klubismus, že ty mladí kluci chtějí hrát za ten svůj mateřský klub a neutečou hnedka za nějakou první nabídkou, nevím, do Sparty, do Třince, do Brna? Podle mě, pokud vidím možnost, že tam fakt můžou hrát, samozřejmě dnešní doba, já tak pozoruju, nejradši by, a tak to jsme byli asi aj my, jakože člověk by hrál nejradši všechno všude a za co nejvíc a jakože takovej ten maximalismus mezi těma mladýma, což je dobře, ale třeba vím, že jak jsem řekl, jo, člověk si tehdy musel počkat, byl rád za ty čtyři, jo, dneska proč nehraju a tak, ale ne všichni samozřejmě, nechtěl bych to, ale setkal jsem se jako s tím, že mladí kluci si jako stěžujou, že nehraju, když já jsem, mám na to tak zvaně, tak si počkej a třeba příští rok jo ukáže a tak dál. Ale tím chci říct, že pokud oni podle mě cítí možnost v tom klubu fakt hrát, leč třeba míň, ale hrát a nějakým způsobem se vypracovat jako třeba v tom Zlíně, že, a není to jenom ve Zlíně, vím, že to chtěli nastolit i třeba právě v tom Třinci, že ti bráchové Kovařčici, že Číča, Činčala a tady, jo, že opravdu
Samozřejmě dneska nemůže člověk dát prostor všem, opravdu na to člověk musí nějakým způsobem aspoň trochu mít, ale tím chci říct, že jako pokud ta vidina tam je, že pokud to není to, že jo, vy jste sice dobří, ale my máme peníze na to, my chceme nabrat co nejvíc nejlepších hráčů a vy, sorry, vy si možná zahrajete dvě minuty, když dobře, tak to samozřejmě je logické, že oni vám někde utečou jinam, když jim nabídnou, tady u nás budete hrát, pojďte, tak, protože člověk chce hrát, že jako, takže těžko říct, ale myslím si, že jako vyložený klubismus, že jako takový, že ano, to tady budu stůj, co stůj, tak těžko říct, no, se to hodnotí. Asi už to není úplně takový extrém, bych řekl. No. Jako už asi nebude takový, já nevím, Viktor Hýbl, který hraje 15 sezon v Litvínově, nebo tak. No, tak jasné. Jako tak, a to se musí sejít strašně moc věcí. Jako říkám, dobrá sezóna, dobří spoluhráči, jo, že když si rozumíte s někým, jak je Viktor a Franta Luke, že jsou spolu 100 let a rozumí si a řeknou si, pojď, tak tady zůstaneme ještě další rok a další rok, co nám tady chybí, tak to jasné, jako to, nebo aspoň si myslím, že to tak berou třeba. Jako. Tak když jsou tam spokojeni, tak na co by člověk někde utíkal, když je i třeba dobře oceněn za to, že se mu daří, že prostě dělá tomu klubu jméno, tak ono zase utíkat někde. Třeba i jinam v extralize z mojeho pohledu třeba zbytečné. No. Ty jsi třeba to tak měl, že jsi byl ve Zlíně a dostal jsi třeba nabídku od někud jinut, třeba i trochu lepší a řekl, ne, já chci zůstat doma, chci zůstat ve Zlíně. No, bylo to v podstatě jako ve Zlíně. Takhle, já když jsem v podstatě řekl, že chci odejít z toho Zlína, tak jsem měl tři nabídky, jako takhle, jo. Takže když jsem oznámil, že to, ale nebylo to vyloženě tak, že by mě zavolali a řekli, pojď tam z toho Zlína pryč, tady u nás bude líp, jako to ne. Ale. A myslím si, že to asi je málo kdy, jako třeba samozřejmě tady ti top hráči, jak je Guli a tak těm samozřejmě určitě volají někde, nevím, i z ciziny, že pojď k nám, tak to je jasné, to jako jo. Ale nesetkal jsem se s tím já, že by třeba mě někdo zavolal, že tam to je stejně na houby, pojď tady k nám, jako, tak to asi ne, no. Hlavně fanoušci to strašně řeší, když někdo hraje, já nevím, v nějakém klubu dlouho a potom někam přestoupí, tak hnedka, že to je zrádce prostě a podobně, se hodně to prožívají. Ale zase z toho hráčského pohledu, když prostě najdeš nebo dostaneš dobrou nabídku, tak prostě ji nemůžeš jako nepřijmout. Já jsem to vždycky přirovnával k tomu, že to je prostě, jakože já to chápu samozřejmě nějaké to srdce toho klubu a tak dál. Ono to není nějaký, nebo aspoň jsme to tak nikdy nebrali, že to je nějaká zrada, ale tak my se tou prací nebudeme živit do 50 let, že? Jako my budeme rádi, když tady vydržíme do 35 a pak z toho důvodu člověk hledá, nebo když dostane nabídku samozřejmě o nějaký peníz míň, jako třeba víc, teda nechci říct, že to bude třeba o XY set tisíc, tak to už potom samozřejmě zvážíte a jdete, protože víte, že třeba tady budete hrát ještě 5 roků a pak končíte. Takže prostě to je práce jako práce, teda z mojeho pohledu. Jo. Samozřejmě pokud je tomu hráči, já nevím, 35 a asi už to tady někde dohraje, třeba, jo, že ví, že třeba bude končit, nebo si řekne, že bude končit za 2 roky, už mě bolí záda, už to prostě nemá smysl, abych se tady někde ještě si tam trhnul studu, když to řeknu blbě, tak tady si to dohraju a už vím, že končím, ale zase já si myslím, že není, nebo ne, asi bych nezazlíval těm klukům, jo, že jsem daj domácí, já to tady mám rád, ale prostě tady jsem dostal lepší nabídku, jo, tak prostě z toho důvodu, že za chvilku můžu končit, tak jo, beru, jako nezlobte se na mě, ale já rád přijdu zpátky, takže tak to vidím já, no. Jsi zmínil před chvíli, že si jezdil v mládeži na reprezentační srazy. Já jsem nedávno četl příběh na Bezfrází od Romana Staši, kdy tam zmiňoval, že jako těm klukům takhle z Moravy tady nějakým cápkům ze Zlína moc tam nedali ty ostatní borci jako čuchnout, co tam byly zavedený. Bylo to tak? Já nevím, já jsem to až tak zas nevnímal, jakože on, já vím, jak on to myslel, takže my jsme chodili spolu do třídy, že vlastně jsme spolužáci a známe se, ale jako je pravda, že ta dominance těch hráčů z Čech tam byla, jo, i co se týkalo těch nominací, většinou tam byli kluci ze Slávie, Kladno, tehdy za nás, jo, dneska už to je možná jinak, já teďka nevím, ani ty nominačky jsem nějak neviděl, ani to moc nesleduji, když otec tam vlastně teďka se pohybuje, ale nějak jsem se nedíval. To rozložení, jak to je Morava, Čechy a dneska si myslím, že už se tak nebere, ale vím, že jako dřív to jako bylo takové, že opravdu z té Moravy tolik kluků nejelo, jak z těch Čech, no, to tak prostě bylo, no, ale že by jako nám dávali nějak, jako že pocítit, že jsme Moraváci, s tím jsem se třeba já jako nesetkal, no, ale Stašek je 8-8, on je o rok výš, takže třeba o rok výš se to dělo a u nás ne, jo. Tak jako nebylo to nějaké, že by jsme byli někde utlačovaní v koutě a jako vás neberem. Jste pořád ještě, když jste říkal, že jste spolu chodili, jste pořád jakože v kontaktu spolu? Nejsme v kontaktu, že bychom si psali, to ne. Jako teď dokonce jsme nějak ještě s jinýma spolužákama uvažovali, že bychom udělali nějaký třídní sraz, ale u nás je to celkem bude heroický výkon se vůbec sejít, protože
protože napřed to musí někdo zorganizovat a to se podle mě nikomu do toho nechce, ale já bych byl moc rád, kdyby to bylo. Ale jako musím říct, že my jsme se spolu vždycky nasmáli s Romanem, jakože byli jsme takoví, že na stejné vlně, když to řeknu. Takže rád bych ho teďka viděl někdy, ještě vím, že on teďka působil v Masterchefovi, tak ho musím vyspovídat, protože to jsem sledoval a sleduju. Fandím mu samozřejmě, tak on už to nějak dopadlo, že? Ale nebo fandím mu tak nějak jako teďka v televizi. Takže nevíš žádný zákulisní informace? Nevím, nevím, on to nemůže prozradit. Já jsem se teďka o tom bavil, se mají samozřejmě nějakou smlouvu nebo něco, a tak, ale on je v kontaktu s mojím spolužákem druhým, co jsem s ním já v kontaktu, tak jsou spolu častějc a vím, že ho se povídal a že nic jako z něho nedostal, takže se necháme překvapit. No. Ale je jim sympatický, těm porodcům, myslím si, takže možná jde daleko. Tak nějak mám takové tušení. Takže koukám, že to sleduješ hodně. Jo, já jsem Masterchefový. Jako pozor. Radim právě říkal před chvíli, že taky kouká hnedka. Jo, jo, jo. No my se o tom vlastně bavíme i několikrát, no, v tom. Takže Romarovi přeješ, aby to vyhrál. Jo, jo, přeju, jako tak tam kouzlí, jako člověk ho zná od malá, vůbec bych to do něho neřekl, jako že test nikde vaří, ale tak jako klobouk dolů, no. To je strašný střel, co on tam vždycky něco dá, úplně něco náhodného a všichni. Jo, jo, však já si říkám, kde on to bude. Ale jako já trošku ty zákulisní informace, protože jak jsem byl v Olomouci, tak Přemek, ten Forejt vlastně, co tam je jeden z těch sportců, tak vím, že se s ním kamarádil tam jeden spoluhráč, takže tak nějak jsme se bavili, jak to tam údajně probíhá, takže vím, že se třeba mají šanci trošičku nějak nachystat, třeba aspoň vědět, aspoň od co a jak, takže jsem si proto jsem si říkal, že to je možné, že tady dostane rybu a jako nikdy ji neviděl a udělá z ní takovou pecku nebo jo, tam hřiby nebo něco takového. Ale tak jako i tak klobouk dolů. Jako ten přenos od toho, jak to vypadá při natáčení, musí být úplně diametrálně odlišný. No právě si to taky říkám, jako, protože člověk to zná, ty zákulisní, nejenom jako tady v Masterchefu celkově, jak se to natáčí a tak ty věci, takže ale jako určitě rád bych se tam někdy mrkl, jak nějaká moucha, tam bych tam lítal a díval se, jak to tam probíhá. Vařit ne. No, když jsi zmínil v Olomouci to antre, tu restauraci, byl jsi tam někdy nebo chodil jsi tam? Nebyl, já jsem tam chtěl, vždycky jsem tam chtěl jít, ještě s manželkou jsme si říkali, že tam zajdeme, jako máme to kousek, takže si tam zajdeme i s malou asi, ale a je to tam moc pěkné, jsem slyšel, takže takové uvolněné, není to úplně takové strojené, co já úplně až tak nevyhledávám, takže člověk by měl přijít v saku pomalu a vědět, který příbor bere první. Takže tak mi to popisovali kluci, co tam byli, že to je takové uvolněnější než to, ale samozřejmě na vysoké úrovni. Tak jsem, já mám docela gastronomii rád, zajdu si rád na dobré jídlo, určitě tam zavítáme. Takže jsi spíš jako konzument, nebo i sám něco vytváříš? Teď se bude manželka smát, ale vytváří mají něco sám někdy. Teď jsem si tady uvařil nedávno 2 dny zpátky, ale spíš jako jsem konzument, to nebudu říkat, že nejsem žádný stašek. A tak manželka je dobrá kuchařka, mohla by být Masterchef. Jo, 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 jo. Já si myslím, že to není proč si stěžovat, je to fajn. Čím tě tak uspokojí nejlíp na talíři, myslím? No, tak jsem chtěl říct, že si bude pokračovat ta věta. Tak na talíři mě uspokojí nejvíc, nevím, nedokážu říct, jako tak nějak, ne, že bychom měli nějaké úplně gastronomické orgie, ale tak zkrátka, tak všechno možné, nemám nic specifického, co bych jako úplně preferoval, že to umí nejlíp, aby jsme to měli každý druhý den. No tak do restaurací, jaký typ máš rád, nebo nějakou kuchyni třeba? Kuchyni mám nejradši asijskou, italskou asi. Co se týká restaurací, říkám, žádné takové ty úplně extra strojené, jak jsem to popsal teďka před chvilkou, ale zase jako takové to vyšší gastro si rád si ochutnám, takové ty chutě, které jsou takové neobvyklé. Takže jak jsme byli třeba v Karlových Varech, nebo jak jsem byl v Plzni, tak do Prahy bylo kousek, tak to jsme jezdívali a tak jsme navštěvovali různé třeba restaurace, ne pravidelně, ale čas od času jsme si řekli, že si zajdeme a tak jsme si udělali pěkný výlet třeba přes celý den, tak to jsme si zašli. Ale takové normální restaurace, žádné, nemusím každý den smažený sýr s hranolkama samozřejmě a tak dál, ale ani nemusím nějaké ty vysoké, takový střed je ideální. Jak to mají vůbec takhle profi hokejisti nebo sportovci obecně s tou životosprávou nebo takhle se stravou? Hlídá vás nějak klub? Nebo jak jsi to zažil? Nebo vám dávají prostě volnou ruku? A... Vím, že někde to hlídají, ale nechci říct hlídají, že za váma chodí a co jsi nabral. Ale tak nějaká váha, nějaké, jako, co se týká nějakého měření, na začátku sezóny bývá, že bývají nějaké testy a tam je i měření tuku a tak dále, takže to váží se během letní přípravy převážně. Takže to asi se člověk musí hlídat v tom, že úplně všechno nesní, na co přijde, ale že zažil jsem kluky, co si striktně hlídali jídlo,
Zažil jsem kluky, co to vůbec neřešili. Jako za mě je taky zlatý střed, jako nepřehánět to, ale zase úplně nejsem, ani si myslím si, že se neumím až tak jako vybičovat k tomu, to úplně přiznám na rovinu, že bych si krabičkoval, jak se říká, jídlo a dělal si kus. Samozřejmě rád si ho dám někdy a proložím to i knedlíkem a masem se zelím třeba. Takže zlatý střed. Tak občas si dáš nějakou prasárnu pořádnou. Jo, jako dám. Tak pivíčkem jako, to zaleješ. Pivo si dám rád, pivo mám rád, jako to nebudu říkat, že ne, ale nejsem žádný extrémní konzument, ale tak dám si dvě na spaní, jak se říká. A co slivovička tady na Setíně? Tak tady to je asi, to je živá voda tady, takže to si pamatuju, že když jsem byl malý, takže tady to se dal gól a kolovala pleskaně a tam a zpátky. Přicházela prázdná, takže tady to je asi jako normální, ale jo, tak u nás se říká, že slivovice je lék, no. Takže jako správnej moravák dáš si vždycky. No vždycky ne, ale tak jakože dám si, jakože nebudu říkat, že si nedávám, to bych hlal, ale no, dám si, někdy si dám, když je příležitost, tak se říkám, tady u nás. Jako já třeba nejsem, já nemám rád tvrdý alkohol moc, to se přiznám, to ne, říkám, spíš si dám to pivo. Ale tak tady ta slivovice, se tady člověk kdyby nevyhne tomu. Takže je to součást prostě kultury skoro. Ano, přesně tak. Ale není to v žádném extrémním měřítku samozřejmě. Aby to nevypadalo, že tady se chodí po zimáku jenom ze slivovic. Ale tak říkalo se, že sem vkročíš do dveří a cítíš to, že už seš navátej trochu, jenom se nedekáš. Jo, tak to nevím, to zase takový extrém si myslím, ne, ale hlavně vím, že ti diváci tady, co si ještě říkám, vybavuju jako malý, že fakt, když se dal gol, tak ti starší, takový ti už, ti, co mají více zkušeností s pálením a tak tady, takže. A tak ty jsem schodil asi jako děcko, ne? Protože táta tady hrál. Jo, my jsme tady bývali pravidelně a i s ním třeba na tréninky a tak, takže to bylo fajn. Právě to prostředí, to mě to hned nahrálo, jakože zpátky vzpomínky, takže to i z toho hlediska se cítím fajn tady. Takže hnedka právě z tohohle ohledu si věděl, že tohle angažmá, i když to je, říkám znovu v úzovkách, jenom první liga, takže z tohohle ohledu to bude super. Jo, jako mě volali jiné týmy z první ligy, ale jsem říkal opravdu, že pokud budu hrát první ligu, tak bych chtěl hrát doma a to je ve Vsetíně. No, měl jsi teda v tu dobu i nabídky z extraligy od jinut pořád ještě? Já tam se něco řešilo, ale bylo to takové to, že uvidíme, čekáme teďka ještě, jak to bude tam a tam a to. A já jsem už si říkal, že fakt nebylo to nikde tady po okolí, jako bylo to zase v Čechách a pak už jsem si říkal, že teďka momentálně v této situaci jsem to vyhodnotil tak, no, takže. To mě stát to vlastně podobný, že on šel taky na Vsetín do nižší soutěže a hnedka postoupili, ne? No, tak nějak tady doufám, že tak mohlo být. To by byla pěkný osud. Ta šance, no to kežby, no, ale ta šance je velká, jako letos opravdu to musíme vidět všichni, že dneska se nehraje žádná baráž, nic. Jak se říká, jenom to vyhrát, no. Jako do chvíli se hlavně spekulovalo, že nebude ani playoff, to se teďka čerstvě změnilo. No, to zaplať pánbu, jako tomu jsem moc nebyl příznivce, protože tam jsem v tom neviděl úplnou logiku. Jako moc spravedlivý by to nebylo asi podle mě. To si myslím, že určitě ne, no. Hlavně nevím, o co by se úplně hrálo, když bych, nevím, řeknu v listopadu věděl, že už nebudu první a nebudu ani poslední, tak asi o co by se hrálo, to mě nepřišlo úplně logické, jako ty zápasy, jako by byly. Samozřejmě by je člověk hrál, protože to je jeho práce, ale nějaký smysl by to asi nemělo. A tak zase teďka je to tak, že do předkola půjde i 12. tým a jakoby teoreticky pořád 12. tým, který skončí 12. z 18. furt může jako postoupit. Taky to nemusí být vůbec spravedlivý, ne? Že se mu povedou pak ty play-off zápasy a... Jo, ale tak o tom to je, no. Tak ale, jak jsem řekl, ono to play-off je fakt nevyspytatelné. To potom, jako spravedlivé, já nevím, jako je to tak nastavené. A já jsem rád, že to play-off dali, jako upřímně na rovinu, protože bez toho si to nějak neumím úplně představit, jako že to opravdu musel být start cíl, aby jako se to nějakým způsobem se dalo pohlížet, že se tam jako někde poprém o to, ale říkám, za mě to bylo nelogické a jsem rád, že se to dalo tak, jak se to dalo. To doufám, že se hlavně to play-off bude hrát. No, to je druhá věc, no. To je druhá věc, protože se tady mluví o nějaké té druhé vlně, že a tak dál. Tak my jako sami nevíme, to je takové, člověk trénuje na něco, kdy vás můžou stopnout během dne a tak kluci, tak si mějte a potkáme se kdo ví kdy. Takže to je takové, fakt ta doba dneska je v tomto špatná, no bohužel. Zkomplikovalo vám to nějak přípravu, nebo to bylo v pohodě? Tak zatím ani ne, jako u nás zaplať pánbu se nic neobjevilo a my trénujeme dál a to aniž bychom nějakým způsobem se chýlili do karantény nebo tak, což musí být
pěkně jako na prdlačku, když to řeknu úplně líp, než bych to řekl normálně. Klidně to řekni na plnou hubu. Ne, tak jakože, aby člověk tady trénoval třeba, dejme tomu 3 týdny a najednou boom, karanténa, 14 dní a já vím, když já vypadnu na 3 dny, jenom když netrénuju, tak potom to cítím, jak kdybych pomalu začínal, tak ještě být 14 dní zase mimo a zase znova. No a jsou borci, kteří po 2 týdnech mají pořád test špatný a no, jsou další 14 dní. No a to je druhá věc. No a vím, že jako trenéra jsme vlastně měli v karanténě a říkal, nejhorší na tom je fakt těch 14 dní zavřený doma. No. To musí být na palici. Jinak jak ti sedí po tom tvým, kdy jsi přišel v lednu, nebo kdy to bylo, loni? V lednu, no. Tak jak jsi zžil zatím s tou šance ligou? Jak ti sedí? Je to jiné. Nebudu lhát, že jako je to jiné, protože říkám, 10 let měl člověk nějaký návyk, něčeho, něco, nějak to bylo v návaznosti nějaké herní a tak dál. A i jak jsem říkal to, že už ty kluky nějakým způsobem znal, tam se obměňovalo pár kluků, ale pořád ten herní styl těch týmů a všeho nějakým způsobem věděl, jak hrajou. Dneska jsem fakt v té pozici, že teď jsme hráli s Prostějovem, vůbec jsem nevěděl, jak hrajou, jo, co, tak člověk tam tak naskočí a teď se dívá, jakože samozřejmě musí se přizpůsobit co nejrychleji, to je jasné, na to se nikdo neptá, ale je to fakt jiné. Musím říct, že opravdu, co se týká třeba bojovnosti, důraznosti, můžu říct, že některé zápasy jsou i ve větším tempu, jak Extraliga. To zase jsem i hleděl, loni jsme hráli vlastně, že s Přerovem a tak dále, to mělo tempo velké a tak dál, takže to mě překvapilo. A vím, že i když jsem sem nastupoval, tak Radim Tesařík mi říkal, že bacha, to je těžší jak Extraliga, jako, takže opravdu je to jiné. Já jsem si říkal, že když jdeš z Extraligy, máš prostě 500 nebo kolik víc zápasů. Nemyslel jsi trošku, že to bude jako větší pohodička, když to je o soutěž níž? Ne, jako upřímně vím, že už i z těch mládežnických kategorií, vždycky když jsem šel potom třeba z juniorky zpátky do dorostu, když jsem třeba z dorostu někdy chodíval, tak jsem si říkal, jak to tam člověk bude vodit a tak dále, jak se říká, opravdu víc se na vás zaměří, víc si naučí, jo, víc od tebe. Takže nemyslím si, že, jako, že to, bych to bral, že je to nějaká jako opravdu nižší liga, že jako tady si to tak nějak jako povodím. Spíš říkám, spíš se tam tak člověk ještě hledá, aby byl tam, kde má být a aby něco jako nepokazil, takže spíš v tomto ohledu jako je to jinačí, ale není to určitě, že by to bylo, ten radím opravdu, jako že je to opravdu těžší v jistých věcech. Jako je pravda, že třeba v té extralize jsou ti kluci šikovnější, co se týká, já nevím, té kombinace, ne všichni samozřejmě, ale jakože když beru třeba teďka tu Plzeň, že Guli, Mertlík, a nebo prostě to, teďka v Liberci jsou kluci, že tak to prostě to vidí, jak to cvaká najednou, jo, takže tam je to zase něčem jiném, tady zase jsou ti kluci bojovní, jo, všechno se dohrává, je to fakt úplně jiná soutěž, no. Navíc na tebe jako prostě na tvář trošku toho týmu a fakt posilu z Extraligy je upřený víc pozornosti, větší tlak. Jak se s tím vypořádáváš takhle jako mentálně? Já se to snažím asi ani nějak nepřipouštět. Jako. Zase na druhou stranu já jsem tak nějak rád, že ví, že já bych měl být ten, třeba potom může vyplynout to, že se budou soustředit víc na mě a někdo tam dá gol a ješ Marešek tady. Jo, tak ale zase nejsem žádný agr, si myslím, jako aby se na mě tak nějak soustředilo nějak extrémně. To spíš jako jak říkáš, ví o tobě asi, že tam jsi a taky třeba člověk nemusí úplně nějak vyčnívat, že říkám to, já zrovna ten minulý zápas prostě, to jsem se tam vloženě motal, protože jsem jako byl trošku takový zžívající se ještě, no, když to řeknu. A tak jsi připravený vzít na sebe tuhle roli? Protože jo, někdo... jo, jako tak už mám věk na to asi, takže bych to nějak, jako, asi bych to nějak nedramatizoval, prostě budu hrát asi nejlíp, jak umím, ale nebudu nějak říkat, že já to tady nějakým způsobem potáhnu, nebo jakože měl bych asi a budu rád, když tak bude, ale hlavně my musíme kolektivně nějak, že to jsou takové ty, vím, že se říká takové ty klíše, jak se říká, ale on to tak bohužel je, jako, on asi jeden člověk to neuhraje. No. Jak je na tom sedím takhle s ohledem na tréninky a vůbec na ten celý harmonogram a na zázemí a tak, ty to můžeš porovnávat právě s Extraligou, tak je to na podobný úrovni? No jako musím říct, že a to třeba mě říkal právě Jirka Ondráček, co jsme, ten taky prošel pár prvoligových klubů, nebo pár, já nevím, nechci teďka mystifikovat, ale myslím, že nějaký za sebou má. A říkal, že si pamatuju, že to byly horší tréninky jak ve Extralize, že už si tehdy, jako myslím, že byl dokonce v Olomouci, mi říkal, to byla prvoligová ještě Olomouc ze Zlína, a že říkal, že už si těšil, že ho stáhnou, jako, že tam ty tréninky byly fakt extrémní. Takže tím chci říct, že
i tady my jako trénujeme dobře a dost si myslím, jako že na to, že jak si někdo řekne první liga a extra liga, samozřejmě musí to být rozdíl, tak já jako tam nějaký rozdíl nevidím, co se týká tréninku, všechno naplno jako se chce a není to žádné, že by jako jsme si přišli takzvaně zatrénovat. Takže co se týká srovnání tak tréninku, tak bych to srovnal stejně určitě. Jak ten váš tým se docela obměnil, minimálně obrana je skoro celá úplně nová. Nebo je to pro vás trošku, nebo minimálně na startu trošku handicap? Těžko říct, no já říkám, já když jsem přišel, neznal jsem ty kluky v podstatě, ani ty, co tady byli, ani teďka, teď se známe samozřejmě víc, takže neumím to posoudit, jestli to bude handicap tím, že se obměnilo tolik kluků, ale zase si myslím, že ještě je potřeba asi na tom zapracovat, jsme ještě takový v začátcích, bych to viděl, ale nevidím, jakože bychom neměli nějak najít tu stejnou řeč, jakože mezi sebou, i když jsou ti kluci noví, protože zase na druhou stranu, ono, co v tom hokeji moc chcete vymýšlet, tam je to, když to řeknu, bude všechno vymyšlené, jo, to ono, když se bude poslouchat to, co máme dělat, tak asi by to nemělo být problém, no. Pak samozřejmě ještě do toho dát něco svého lehce mít třeba právě, co by jsme to měli trošku rozčísnout, jak se říká, ale jinak jako, když budou dané ty role, budou dané ty věci, co se mají dělat, tak bych v tom neviděl problém, že se to nějak obměnilo. No a co Zimák tady, legendární na Lapači? Jo, ten ať zůstane úplně stejný, ten je nejlepší. A je pořád? To je furt stejný, pořád. Jako, za mě super, jako perfektní, že samozřejmě ledová plocha tak je nová, to je super, ale jinak jako se v dobrém nic nezměnilo. Takže oproti extralize ti tady nic neschází? Neschází, ne. Jako já nepotřebuji nějaký velký luxus, tím nechci říct, že tady není, jako myslím si, že na první ligu je tady velice pěkné zázemí a všechno. I co říkají kluci, co si prošli pár týmů v první lize, tím jsem chtěl říct, že nepotřebuji mít takové zázemí jak v Třinci, což samozřejmě je fajn, ale ono to jinak, potřebujete brusle, hokejku a dobrou pohodu v šatně, no. Jako takže domů to má člověk kousek, jsem za chvilku doma, takže nic mi neschází. A vy bydlíte ve Zlíně? Ve Zlíně. Takže dojíždíme vlastně s Tomem Kudělkou, se střídáme, že jednou on, jednou já, tak což je fajn. No když odlítneme úplně od hokeje, co děláš, tak vyložíš odfrknout? Já si možná odfrknu. Nevím, jestli máš dceru nebo syna nebo dítě. Zatím ne ještě. No tak kdo má, tak asi ví, že jak přijedeš domů, tak už je kolem krku. Tak, ale v dobrém samozřejmě, já jsem rád, protože teďka budu nastupovat do školky, tak uvidíme. Všichni říkají, že to bývá prvních pár týdnů docela sranda, že se jim tam moc nechce, většině těm dětem teda. Takže jsem zvědavý, teďka prvního nastupuje, tak teď se chystáme na školku, ale jinak vždycky něco podnikneme s rodinou, s dcerou. Říkám, jak jsme byli, teďka jim se nám zkomplikovala, manželka měla zlomenou nohu docela špatně, vlastně je to rok a ještě to nemá nějak extrémně dobré, tak v Plzni jsem byl sám, tím chci říct vlastně, že bez nich, protože vlastně tam se o malou moc nemohla postarat s tou nohou. Pak jsme zase, než jsem potom přestoupil, než člověk zařídí ty věci, být a tak dál, takže tam zase nejsou. Takže ono, jak jsme se stěhovali, tak jsme spolu tak nějak byli, nebyli. Takže teď si to užívám, že přijedu domů a můžem něco podniknout, domluvit se na nějakých výletech, ještě teď, když je hezky, nebo jedem na chalupu. A to si tak nějak užívám, asi to je můj takový volný čas teďka. A máte nějakou třeba vysněnou destinaci na dovolenou, kam byste se někdy chtěli podívat? Tak my už jsme celkem pocestovali, ještě než přišla malá na svět. Byli jsme v Thajsku, byli jsme v Americe, tak to jsme si tak nějak splnili, asi to byly takové naše. V Dubaji jsme byli, jako rád bych se podíval třeba někde do té francouzské Polynésie, někde tam tím směrem. Ale můj problém je to, že to cestování já nesnáším. Takže už to Thajsko bylo takové, v Dominikánské republice jsme byli, což to bylo taky 12 hodin letu, to bylo strašné. Jo. Na mě teda, který já jsem říkal ženě, že autobusem do Chorvatska mě nikdy nikdo nedostane. Protože jsem naautobusovaný za celý rok. A ono, to letadlo je v podstatě takový autobus, takže já mám rád cestování, strašně rád jsem u moře. Teď vlastně se nám to 3 roky nepodařilo, 2 roky kvůli malé, teď vlastně ten rok byl kvůli té manželčině noze. Takže teď jsme konečně aspoň do Chorvatska si odjeli letos, tak to bylo fajn. Ale moře mám strašně rád a strašně rád cestuju a hlavně se těším, že si odpočinu vždycky po sezóně. Vždycky jsme vyjeli v dubnu, vlastně jak to skončilo, tak jsme jeli právě tady ty destinace, jak jsem říkal, tady, ty teplé. Takže to bylo fajn, to jsem se těšíval a tak teď už to bude trošku těžší s malou, ale a teď, nebo těžší, teď už to asi netěší, ale bylo to těžší, když má menší, teď jak už bude větší, tak už to bude zase větší sranda. Hlavně, aby se teďka dalo někam jedu.
To se uvidí, no. Tak seš takový spíš, že se vyvalíš tou moři, dáš si nějaký dobrý jídlo a prostě fakt odpočíváš, jo, než jo, bys jo. někde. Jako nejsem úplně jako ležák, že bych úplně od 10 do 4 se slunil a to zas ne, ale jako mám rád takové ty 3 dny, že si jako fakt poležím, odpočinu, ale říkám, teď už je to opravdu jiné s malou, to už dřív jsme samozřejmě, že člověk si vzal knížku, něco si přečetl, to bylo fajn, to jsem se tak jako odreagoval a poležel a tak dál, ale teď už jsme byli, jak jsme byli letos, tak to jsme spíš se furt točili kolem ní, no. A to bylo fajn zase. Koukáš na hokej i v televizi třeba na jiný soutěže, nebo když odejdeš ze zimáku, tak prostě hokej neexistuje? No, jako upřímně jsem ten typ, který ten hokej až tak moc nevyhledává. Samozřejmě, když jdu na stadion, tak jsem na stadioně a snažím se to odmakat a být duchem v hokeji, jak se říká, ale pak, že bych přišel domů a hned si pouštěl nějaké zpětné zápasy a NHL a tak, že bych do rána čekal na zápas a tak, to se přiznám, že to nejsem. Jako rád si zajdu podívat se třeba s kamarádama na Ligu mistrů, ne, že bych byl úplně nějaký fotbalový fanoušek, nejsem jako úplný, ale tak nějak jako na dobrý fotbal jsem rád podívám. Na tenis se rád podívám, golf hraju rád, takže na golf taky v televizi, ale nejsem úplný, že bych musel mít 65 programů sportovních v kabelové televizi a dívat se, to zas ne. No. To já zas koukám na všechno, já koukám na šipky, na kulečník. Jo, šipky mě taky, to mě začalo taky bavit, to je pravda, ale jinak jako tak nějak střídně, no. Zapnu, když fakt jako třeba nevím, Wimbledon nebo tak to se rád podívám, dívám se. Ale teď už taky nechci zapínat televizi, protože mi by samozřejmě jela celý den, že kdybych se na ten Wimbledon díval a malá, že ta by mohla nosit brýle za týden s takovou. Takže tak nějak zapínáme vždycky na večer na pohádku a pak jdem spát. A tak budete jí víc k nějakému sportu, když víš, co to všechno obnáší, jako ten profesionální sport? Jo, jako asi jo. Já bych chtěla, aby byla tak všestranná. Nebudu tlačit do ničeho, co on by nechtěla. Jako to jsem vždycky říkal, že dělat nebudu. A budu rád, když bude doktorka nebo něco takového. Nemusí se točit kolem sportu. Budu rád, když bude, co ji bude bavit samozřejmě. Ale že bych byl vyloženě takový, že bych ji tlačil, ty budeš hrát tenis, protože prostě já jsem chtěl dřív hrát tenis a znám takové rodiče. Tak to takový rodič nejsem a tak nějak dám volný průběh samozřejmě, ale budu rád, když a do toho asi tlačit budu, aby zkrátka uměla bouchnout do balónu, aby uměla zahrát beach volejbal nebo volejbal, aby uměla si pinknout do rakety a tak dál. Tak to bych chtěl, jako aby tak nějak tu všestrannost měla, nějaká gymnastika třeba a tak dál. Ale jako aby měla zase 12 kroužků za den, a tak to zase úplně, to by byl takový extrém, to zase nechci. Normálně, hodinka zase utekla jako voda. Mám tady ještě na závěr nějaký dotazy od lidí, aby jsme někomu udělali radost. Dobre. Zase. Tak dáme pár věcí. Filip77 se ptá, jak se ti na Vsetíně hraje pod tímhle publikem, jestli to je velký tlak nebo ne. Ne, já to mám rád. Já tady hraju strašně rád. Prostě ještě jak tady bylo plno, samozřejmě teď je strašná škoda, že tady nemůžu pustit plný zimák, protože věřím, že by fakt přišel, až tady jsou určitě lidi natěšení a strašně se mi tady dobře hraje, když to tady duní. Takže hraje se mi tady velice dobře. A jaký to bylo, jako ty jsem vlastně nejezdil jako soupeř? Těžko. No nejezdil, byl jsem tady jenom jako soupeř v juniorce ze Zlíňákama, když jsme hráli finále, a to bylo taky docela plno. Lucie 4 se ptá, kdybys nehrál hokej, jaký sport bys dělal? Těžká otázka, ale baví mě ten golf docela, takže možná bych zkusil, ale myslím si, že asi na profesionální kariéru by to nebylo, ale golf mám rád docela, no. Takže asi spíš, když bych nehrál hokej, asi bych zkusil jiné řemeslo, jak se říká. Tereza Žáková se ptá, jestli by ses někdy chtěl vrátit do Zlína. Tak ve Zlíně jsem doma, jo, takže, nebo tam jsem vyrůstal, ale já jsem řekl, že určitě se tomu nebráním, protože doma je doma, ale momentálně to vidím tak, že momentálně jsem doma tady, takže bych to asi nechal, jak to vyplyne. No. Teďka tady podobná otázka Lucka Čujková. Jak vzpomínáš na svoje 2 angažmá ve Varech a zase, jestli by ses tam chtěl ještě někdy vrátit? Ve Varech mě bylo fajn. Tam musím říct, že tam byli, vlastně byl jsem tam dvakrát, že? A dvakrát, poprvé teda to bylo úplně super, protože tam ta partia byla perfektní, tam jsme byli vlastně s Marťou Zaťovičem, s Michalem Gulašim vlastně, a tak to jsme chodili právě na ty golfy a měli jsme tam takovou prostě partiu, kdy bylo furt co dělat a bylo to fajn a ještě vlastně jsem neměl malou, takže to bylo takové uvolněné a bylo to parádní a i skrz hokej prostě se dařilo, takže
tam na Vary jsem vzpomínal strašně rád a pak, když jsem se tam vrátil, tak jsem byl rád, že jsem měl tu možnost tam zase být a hlavně, že jsem to tam znal, protože jsem věděl, kam jdu a znal jsem město a vlastně i ti lidi se tam celkově moc nezměnili, jako samozřejmě ti hráči se obměnili, ale takže klidně rád bych se vrátil i do Varu určitě. Na Vary nespomínám ve zlém vůbec. Oliver se ptá, co tě motivuje k lepším výsledkům, nebo jak hledáš motivaci prostě se pořád zlepšovat? I třeba s tím narůstajícím věkem a tak, jestli to je těžký. Tak motivaci, asi když ztratíte motivaci, tak nemá smysl dál hrát, no. Tak já mám motivaci v tom, že chci dát víc gólů, chci vyhrát víc zápasů, jako to asi, to jsou moje motivace. Já, pokud teď mám motivaci postoupit se Vsetínem nahoru, třeba momentálně, takže toto mě žene dopředu, ale jako asi bez motivace, kdybych ho neměl, tak asi nemá smysl, abych hrál dál. No. Takže je důležitý na začátku každý sezóny nebo kdykoliv prostě si najít, ať už to je cokoliv, za čím prostě pořád. Tak, nějaký cíl. A hlavně moje motivace je to, aby mě to, že mě to musí bavit. No, já jsem strašně naštvaný sám na sebe, že mě to nebaví, když prostě. Ta motivace je zkrátka to, aby mě to bavilo a nějaký ten cíl, co si dám, no. Což říkám teďka momentálně, právě se dostat nahoru třeba. Tady Matyáš Klubal a Štěpísek se ptají, co tě lákalo k tomu jít hrát na Vsetín a jestli jsi tady spokojený, tak to už jsme asi... Ano, jsem spokojený a lákalo mě to, že to je Vsetín. No a tady poslední věc, Tomáš Mikulka se ptá, jinak to je, co jsem se díval, tak to je hráč asi ročníku 2.8, co tady hraje na Vsetíně. Aha. Tak se tě ptá, jak se máš? Dobře. A jestli bys mu někdy dal hokejku? No, tak to jsem si zeptal pana Tesaříka staršího, ale klidně mu dám i dvě, když to dovolí. Možná nějakou zlámanou mu třeba schovej. Třeba, klidně. OK, já myslím, že jsme to zvládli všecko. Jo. Tak já doufám, že tě to bavilo tady se mnou, protože mě to baví vždycky. Myslím, že jsme se dozvěděli pár zajímavých věcí a že to bylo fajn pokec. Jo, mě to moc bavilo, děkuju za pozvání a zdravím všechny posluchače a ještě jednou díky. Každopádně všem fanouškům a všem posluchačům děkujem, že to doposlouchali až sem. Určitě nám zachovejte přízeň, poslouchejte i další díly a nezapomeňte, že první liga je taky liga. Sami jste slyšeli, že mimo hokejový život Romana Vlacha se točí teď téměř výhradně kolem malé dcerky. A ten hokejový pro něj momentálně znamená zase pouze Vsetín. Měl jsem na Vlašáka připravených ještě pár témat spojených s jeho tátou Rostislavem, úspěšným hráčem i trenérem, ale on sám mi říkal, že už ho takové otázky dost unavují a že už novinářům ohledně toho odpověděl snad na všechno, takže abych ho zbytečně netrápil, tak jsem tohle téma nakonec ani nevytahoval a myslím si, že to nebylo ani potřeba. I tak se myslím jednalo o zajímavý pokec, ve kterém konečně došlo i na vaše dotazy, které určitě posílejte dál. Také nás dál poslouchejte, jsem rád, že narůstají čísla poslechu i u starších dílů a věřím, že to tak bude i nadále. Sledujte taky web hokej.cz, na kterém se dozvíte veškeré novinky ze Šance ligy a odebírejte kanál hokej.cz na streamovacích službách, kde si také můžete poslechnout všechny epizody našeho podcastu. Sledujte také náš Instagramový profil a nezapomeňte, že první liga je taky liga.